Dobré ráno, tak my tady máme další den. My s Verčou stáváme strašně brzo dneska, aby jsme se dostali k bazénu nahoru do 51. patra a doufáme v to, že tam bude nádherný východ slunce bez lidí. Ještě na Merdeka Square, což je místo, kde... Yeah. Se zdržují ty největší komunity. My ještě později odpoledne půjdeme na Petaling Street, Chinatown, neboli čínská čtvrť, a zároveň potom ještě půjdeme do indické čtvrtě, aby jsme je obě viděli. My jsme tady u Petronas Towers. Tyhle věže byly do roku 2004 nejvyšší budovou světa, dokud nepostavili mrakodrap v Taipei, který to přečtil. A dneska jsou Petronas Towers až 12. nejvyšší budovou na světě. Ale je to první
nejvyšší budova světa, která je sestavená ze dvou věží a s mostem uprostřed. Nahoru na ty věže si můžete koupit stupenku na vyhlídku. My jsme se rozhodli, že tam nepůjdeme, už z toho důvodu, že máme nádherný výhled z bazénu, takže nepotřebujeme utrácet další peníze za vstup tady nahoru na věže a tady máte takhle napsanou cenu, kdybyste se rozhodli tam jít. A i na každou noc tady ta fontána hraje a svítí v 8, v 9 a v 10 večer, takže se sem dneska večer půjdeme podívat. Tamhle mají takové nádherný sochy delfínů a vedliby. Tamhle jsou další mrakodrapy. Tady to je taková směs jakoby New Yorku, Dubaje a řekl bych třeba Sydney. Je to prostě všechno takový spojený dohromady. To město se stále rozvíjí. Tady když jdete třeba nad zemkou nebo metrem, vidíte, jak tady prostě všechno všude stavějí teprve. I přesto, že to město je ohromný a je jedno z nejvyspělejších měst tady v jihovýchodní Asii, tak pořád se rozrůstá každým rokem víc a víc. Tady ten kontrast těch nádherných palem a pak tady takováhle supermoderní budova. Každopádně tady z toho parku, tady na mostě máte nejlepší výhled na celý ty věže. A jen tak mimochodem, my v Malajzii budeme trávit dnešek, zítřek a pozítří už zase jedeme do další země a to už bude bohužel naše poslední země v jihovýchodní Asii. Po městě jsou takovýhle tunely s klimatizací, že nemusíte chodit vlastně po ulici a nemusíte chodit v tom ohromném horku. Že můžete chodit takhle jenom a je to daleko příjemnější. A normálně tady jsou pak takhle normálně odbočky a prostě jsou odbočky do různých ulic. Tady na nadzemku a jedeme se podívat na Merdeka Square. Tady je tak trochu jiná Kuala Lumpur. My jsme právě dorazili na náměstí Merdeka a právě tady vyhlásila Malajzie nezávislost, kdy se osvobodili od Británie, která je vlastně kolonizovala. A tady poprvé byla vztyčena malajská vlajka. Já nevím, jestli se to zdá jenom mně, ale pokud jste byli v Kuala Lumpur, tak můžete mi někdo říct, jestli jste tady potkávali prostě haldy turistů nebo ne, protože my tady nepotkáváme prostě nikoho. A ať přijdem kam přijdem, tak je všude prostě prázdno. Já to nechápu, fakt nechápu. Já jsem myslel, že tady prostě bude turistů všude, ale ne, tak kdybyste někdo tady byl, tak mi o tom něco napište, protože abych to o tom rád něco věděl. Mimochodem jsme se tady zjistili jaký poznatek, jako co se týče lidí, tak tady nejsou vůbec tak vřelí a nejsou tady vůbec tak hodní jako třeba v Tajsku nebo v Kambodži. Tady jsou prostě takový nevrlí, nebaví se s náma, ani přesto, když platíme třeba jít za jídlo, tak prostě vůbec nezajímáme jako turisti. My se teďka pojďme podívat na Petaling Street, což je čínská čtvrť a tam je ohromný street food a velký trhy s fejkovejma hadrama. Co se týče cen tady v 7-Eleven Malajzii, tak takováhle voda vás vyjde na 10 korun, tak třeba flaška Coca-Coli vás vyjde na 35 korun, nějakých takových chipsů, tak to je všechno 10 až 15 korun. Takovýhle věci, co se týče jakoby baget a nějakých klobás zapečených do housky, tak to je všechno v rozmezí 5 až 25 korun. Tak a tohle před náma je asi nejznámější ulice v celém městě, slavná Petaling Street. Na těchto trzích se ženete prostě od jídla, po hadry, úplně všechno za úplně super peníze. My opouštíme Petaling Street, jdeme se podívat do indické čtvrti na nejznámější chrám, který tam je. Je to Math Mahataman, pokud se nemýlím. Ale tady na Petaling Street mě to trochu zklamalo, protože všichni ty naháněči, ty prodavající, to na vás akorát řvou, když si nic nekoupíte nebo když nemáte zájem, tak vás pošlou do jako třeba mě, jo, tak je to takový zvláštní prostě. Jídlo tam nevypadá nic moc, takže to Malajzie zatím mám takový smíšený pocity z toho, tak uvidíme, jak to bude dál, protože máme ještě v plánu pár míst, tak uvidíme. Tenhle chrám v indické čtvrti je hinduistický chrám, který je prej nejbohatší v celé Malajzii. A vlastně vlastníkem tady toho chrámu je jedna indická rodina, která zpřístupnila tenhle chrám tady v Kuala Lumpur veřejnosti teprve v roce 1920.
stavba tady toho hinduistického chrámu je tak nádherná, ale je to zase úplně jiná kultura než všechno, co jsme viděli doteď. My se dohodli, že se pojedeme podívat ještě na Kuala Lumpur Tower, což je ta věž, která je vlastně na pravý straně, když se koupím u nás bazénu, tak se pojedeme podívat tam a tam odsaď budeme mít výhled na celé město a zároveň i na Petronas Towers. Si dáváme úplně první street food v Malajzii a dáváme si tady kuřecí hambáče se salátem a s chili. A tady jsou takhle ceny za ty hambáče, protože všechno počítejte krát pět, takže tady je třeba hambáč za 15 korun. Co nám tam ten kluk dělal, stojí 4 ty rignity, což je na přepočet do českých korun 20 korun. No, přes 20, no. A? Dobrý. Pálí teď ještě. Roman si dává tamhle ještě druhej. My vrážíme teďka ke Kuala Lumpur Tower a budeme se podívat na výhled na město. Jsme teďka tady a jedeme takhle nahoru na Tangwangi sem a tam je Kuala Lumpur Tower a pak tady to jedno přeběhneme a tady to je z té stávky, kde bydlíme my. Mimochodem, když budete na jakýkoliv přestupní stanici, tak jeďte z bodu A do bodu B a kupte si lístek jenom na tu přestupní stanici, nekupujte si to do finální destinace, protože tady jsou metra, nadzemky a ještě tady jsou různý typy vlaků a když si to koupíte do finální destinace, tak vám to sežere token a pak už nemůžete projít dál, takže to kupte do té přestupní a na té přestupní si to kupte do té finální destinace. Mimochodem, tahle cesta, která je jenom dvě zastávky, jak nás vyšla asi na 8 korun. A my jdeme tamhle takhle nahoru. My jsme se mohli dostat jiným vchodem, už bychom tam dávno byli. Akorát, že ten vchod byl zavřený, tak jsme museli asi hodinu pěšky kolem tady budov. No to všechno vypadá, že to je strašný kousek. Ale tím, že to jsou vlastně jakoby velký mrakodrapy, jako oni jsou všude vidět, ale dostat se k ním je strašná dálka. Nádherný výhledy na města. Tamhle jsou Petronas Towers, vzadu schovaný. A tady jsou takhle všude jinde mrakodrapy. Tak my jsme právě dorazili na Kuala Lumpur Tower a jsme úplně v tom nejvyšším patře. Lístek sem vychází na 99 malajských peněz, anebo levnější lístek bez tohohle patra vychází na 49 malajských peněz. Ale vyplatí se si připlatit hele ten nádherný výhled na město, to je tak úžasný. A tady takhle vzadu jsou pak Petronas Towers. Tamhle ještě teprve staví mrakodráp. Tohle je to, co vidíte, tohle je celá Kuala Lumpur na dlaní. Hlavně tahle budova, tady to vrchní patro je 360 stupňů kolem dokola, takže vidíte fakt celý město. Ty skyboxy jsou úžasný, ale já se tak bojím vejšek, že prostě tohle nedávám. A
Ale hele, ten nádherný západ slunce tamhle. Jak to slunce jde skrz ty mraky, to je nádhera. My skončíme tady, tak půjdeme tamhle takhle do bazénu naproti. Já už se nemůžu dočkat, až tam skočíme, ty to nejsou žádný lidi. Zážitek, ne? Krásný, no. Tohle je fakt zážitek. Mimochodem jsme ve výšce 300 metrů. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on their fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your wrong tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on. Cause society's a myth, put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't